dalšího videa. A řekli jsme si, že teda budeme točit takové ty vánoční vlogy. A dneska máme středu. A co bude zítra? Mikuláš a čert. Zítra bude chodit Mikuláš a čert. A my se teď s Nelinkou a se Stelčou chystáme zadělat těsto na perníčky. Že, Stelinko? Budeme dělat perníčky, zaděláme na perníčky. Takže jsme si řekli, že natočíme vlog. Ukážeme vám zítra ráno, jak půjdou holky do školky za čertíky. Oni už to mají teda na sobě, takže už to můžete vidět teď. Ale ještě nemáme ocas přišitej. Nebo Stelinka už má přišitej. Ještě potřebuju k těm šatičkám přišít ocas. A Stelinka už ještě ho má. pod tím bude mít tričko s dlouhým rukávem černý. Ale Stelinka to... Stelinka ho má na suchý zip, no. No, akorát ho teďka nemá. No, takže já teď uklidím tady nádobí, co tady mám umytý. A budeme zadělávat ty perníčky. Já už to dělám, Stelince. Steli, budeme zadělávat? Už máme mi ocas. Jsi zase úplně okousala, Steli. Tak už jsme tady zase zpátky, viď, Neli? I máme tady malýho pomocníka, Stelinku. Že jo, Steli? Jo. Tak, už tady máme nachystanou váhu. Já mám tady recept v telefonu, takže já... Aby jsme to neupekli špatně. No, když zatím teda budeme Neli zadělávat, jo? Jíst budeme asi v pátek. Ach jo. Tak zítra přijdou ty čerti. Zítra bychom to nestihli. Ale proč? To už nestihneme ani dneska. No to se musí nechat odležet to těsto, víš? Aha. Takže budeme potřebovat 120 gramů moučkového cukru. Takže já vám ten cukr vyndám, holky. Tady máme cukřík. Počkej. Sladkou mouku. Hej, nesposouvej tu Sladkou váhu. mouku vtáhneme. Mami, ona to tady... Holky, kde tu váhu? Počkej, ale ona to dělá Stelo, ty jsi to dala špatně. Mami, ona to dala špatně. Máme jedno vejce, druhé vejce. Ona to dala špatně. Já to pak srovnám. Ale víš co, Stelinko, chceš tady sýr? Chceš tady sýreček? Tak ne? Malinka. Emi, chceš sýr? Emi, chceš sýr? Jako hlavní město Praží zdravotní. Tento druh cestovního ruchu je pro komunitu přínosem. Představuje hrozbu pro některé místní obyvatele, zejména pro ty, kteří se živí. Takže máme tam cukr, mouka, vajíčka, medík, kakao. Jak to rozklouknout tohle vejčko? Tohle vajíčko. No počkej, zatím ne. Já vím, ale pak myslím. A já tady mám med. Ten zázvor v medu vlastně. A my jsme zapomněli, Takže ten tam chci dát. a my jsme zapomněli na ty jít, perníčky. že Emča s námi dneska netočí. To nemusíme říkat. A pak tady máme skořici v medu, takže tam chci dát ten zázvor i tu skořici. A ono tam přijde, myslím, že 5 polévkových lžic, takže bych nějak dala třeba 1 zázvorovou, 2 třeba skořicový, protože ten zázvor přece jenom je hodně... Počkej, já ti to z toho sundám. Ten zázvor je takovej hodně aromatický, takže ho tam dáme míň toho medu. Dáme tam ten skořicový medík. To nevadí, Steli, koukej, no často taky vyndala. Ten skořicový a normální med tam dáme ještě. Už to máš skoro snědený, máme. Takže máme i medík. A papa. A začneme pomalu vážit, ten zbytek tam pak to dodáme.
Marvel, víš co, někdo už má perničky udělaný. Jo, to nevadí. A jenom někdo. Tak, zapneme váhu. A on jde na špatně. Podržíme se. Tak. Stelínko, nemůžeme. Tady, jo, je tam vidět. Řekni, teď se tam naleje. Teď se tam naleje Co se tam naleje? Máslo. A jaký? Roz. Co to je? Jaké to máslo? Rozmíchaný. Rozpuštěný, ne? Aha. Nalej ho tam. Ne. Všechno, jo, Neli. Tak. A taky. Ty bys chtěla taky. To není nic. Já tam... chci vajíčku. Hele, tak já rozklepnu jedno a ty druhý. Jo, souhlas? A taky. Taky. Jedno vejce. A taky. No, možná a trošku víc, Neli. No, tak. A teď do misky. Taky. To nejsou prosím ty skořápky. Tak dobrý, šikulka. Nejsou tam skořápky. Nejsou. Nejsou. Nepodařilo se mi to. Právě, že podařilo. Právě, že dobrý. Hele. Právě říkám, že se by to nepodařily. Ale Stelínku, ty bys tam hodila i skořápky, si myslím, a co ty, babi? Taky. Tak třeba Steli příště uvidíme, jo? Jo. Se ještě podívám, jestli tam máme všechno. Takže máme tam cukr, moučka, hladká mouka, 2 vajíčka, medík, kakao, máslo, perníkové, jakoby
prášek do Mám se pečiva perníkovej a 2 lžíce perníkového koření. Stelinko, ty si akorát zničíš kostí na zítra. Nebreč. Mami, může to zamít. Počkej, to já se budu muset udělat stejně rukama, víš? Co? Rukama se to bude muset. Tak to udělám fakt já. Stelinko, ale nemůžeš prostě ještě dělat všecko, to nejde. Jo. Já tak to Ne, já to tady musíš postavit. Ne, tak můžeš tady. To mám zadělaný, jak vidíte, takže teď ho šoupnu do ledničky a už je vlastně 6:45, už je večer. Jsme si s holkama udělali ještě čaj, takže si teď dáme čaj a holky se půjdou koupat, dají si večeři a půjdou se koupat. Takže se vám asi ozvu zítra. Zítra ráno vám ukážu, jak holky vlastně mají ty kostýmy, ty čertíci a provedu vás zítřejším dnem, nebo aspoň tak jakoby tou částí toho dne. Jsem zvědavá na ty čerty, jak holky budou to, jestli se budou hodně bát, nebo jestli to bude jako v pohodě, takže bych vám to chtěla natočit. A já pak až přijdu ze školky, tak vám ukážu tu nádívku, kterou jsem dostala. Jako ve školce. No, oni budou mít... Bouchal ses. Že oni budou mít vlastně i ve školce čerty přijdou a ve škole taky Emička, no. Tak jo, takže já se s váma pro dnešek loučím. Pojď, Steli, řekneš ahoj? Pojď. Ahoj. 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 A zítra. Zítra. Nelča by potřebovala židličku, viď, Neli? Tak jo, tak ahoj. Tak dobré ráno. Ty neřekneš dobré ráno. Ano, dobré ráno. A dneska už máme čtvrtek a otevíráme číslo. Jaký dneska, Emi, máš? 5. Co máš tu čokoládku? Počkej, Neli. Aha, Kinder Bueno. Nelča se to taky dojde proto? Ale můžeme to je v 6. To nevadí, tak to nech, jo? Můžeme to je v 6. Jo. No tak to uvidíme zítra. Tak si ho uklid. Ten panáček. Mhm. A já si myslím, úplně to stejný, já to věděla. A ty máš obrázek? Já mám louškáčka. A stejný kalendáře, akorát tam má každá jiný obrázek. Stalinka má trošku jiný kalendář, ale má taky od Kinder. A Stelča ještě tady spinká, teď ji musím zbudit, protože už máme hodně hodin. A Stelinka. A musíme jít kam? Do školky. A Do školky, no. To ona s tím kalendářem hodně hejbala a to... No ono i jak jsme to měli Neli asi v tom baťušku, tak se to pohlo ty čokoládky, víš? A
a ono se to rozhází. Ale to nevadí. Ahoj. Stelinka už je vzhůru. A jdem otevřít ten kalendář? Jo. Jo, tak ho otevřem. Jo. A najdeme 5. Počkej, musíme najít 5. Já už ji vidím tady. Jo. Počkej. Počkej. Máš tam vajíčko čokoládový. Je tam vajíčko. To jsem měla já včera. Tak si ho dáš? Jo. Tak jo. Mám ti pomoct ho rozdělat? Stelin? Tak se to zase zavře a zase zítra, viď, Stelinko? Zase zítra řekni. Zítra. Tak já jsem teď přišla domů, byla jsem ve městě, protože jsem potřebovala na VZP něco zařídit, jenomže stejně jsem to jakože nezařídila, protože už to nejde jakoby podat normálně, ale musí se to vyřizovat elektronicky. Chtěla jsem se jakoby nechat proplatit kurz plavecký, který měla Emička jako ve škole, že jo, no jenomže už to nejde jakoby takhle osobně, nebo jak to mám říct. Musí se to dělat elektronicky a já jsem u sebe neměla občanku, že paní mi to chtěla udělat, jakoby nějak mě zaregistrovat do té aplikace, nebo nevím, prostě nějak tak. Takže jsem u sebe neměla občanku, takže tam budu muset příští týden znova a měla jsem teda jakoby rodný list Emičky, ale vezmu teda rovnou i jakoby i holek rodný list, že tam zaregistruje všechny 3, no takže a to jsem minulý týden jsem tam jela. Jakože v pátek a to tam nejsou, to tam mají zavřeno a mě nenapadlo se prostě podívat na stránky, jestli tam jsou, že tak jsem si říkala pátek, tak tam jako budou, jenomže tam nebyly, takže vlastně minulý týden jsem tam byla zbytečně, dneska jsem tam vlastně jela taky zbytečně, že prostě jakože, sice jako jsem se dozvěděla, že na to potřebuju tyhle ty věci a že už to nejde elektronicky, no, ale takže tam stejně budu muset jít jako ještě znova příští týden, že zítra tam vlastně nejsou a dneska už jako tam nepojedu, protože potřebuju to trošku to tady klasicky jako uklidit, poklidit, gauč, ustlat, vysát a prostě takový ten běžný normální úklid. No a mám ještě ze včera ty karbanátky, včera jsem vlastně dělala k obědu karbanátky, tak brambory už jsme snědli, tak možná k tomu udělám jenom trochu kaše, nebo možná jako hranolky, ty se mi k tomu moc nechce dělat, sice tam jako by mám v mrazáku, ale spíš bych udělala tu kaši jenom z pár brambor, protože tam jsou, no i když možná 6 kousků tam máme těch karbanátků, no tak ještě uvidím. Takže to tady potřebuju, jakože to mám tady i hodně prádla, fakt jakože hodně, co potřebuju poskládat. To prádlo to je prostě fakt jako nekonečný příběh, no. Pořád peru, pořád suším, pořád to skládám, no. To mě tak nebaví. A už mi dochází ten prací gel, já si jakoby dělám svůj na praní. Takže už mi dochází, takže ho budu muset udělat a hlavně teda budu muset i objednat, protože si dělám prací gel a i jakože prací prášek na bílý, no, ale minulý měsíc jsem zapomněla objednat a už mi došel prostě ten prášek na bílý, takže tam dávám jakoby ten gel s tím, že tam teda dám třeba ještě trochu toho perkarbonátu, takže budu muset udělat ten gel asi o víkendu, nebo ještě nevím, jak mi to vyjde. Ale to bych vám taky třeba mohla natočit, pokud byste chtěli vidět, jako jak na to. Ale není to jako nic složitýho, je to prostě úplně jednoduchý. Potřebujete k tomu jenom pár věcí. Já to objednávám z Ekokozy. Tam má jakože ten perkarbonát za úplně super cenu. Takže než to třeba kupovat předraženě v DMku nebo prostě někde v nějakých jiných jakože na internetu, tak jako tam ten perkarbonát je fakt jako za skvělou cenu, i jakože ta prací soda a tak, no.
A já jsem pak, to jsem vám vlastně nedopověděla, já jsem pak si šla teda sednout a dát si latéčko a dortík nějaký, to jsem vám teda natočila. Když jsem čekala to, než mi pojede autobus, tak jsem si aspoň šla takhle, že jsem si dala kafíčko nebo latéčko a to. Něco jako taková kavárna, no jakoby Konzum se to jmenuje, tak jsem si tam na chvilku sedla a chvilku jsem teda dělala video, jakože včera večer jsem ho stříhala, docela asi, jakože fakt dlouho, zase jsem šla jakoby docela dlouho spát. No a dneska jsem si říkala, že k tomu akorát přidám hudbu, jakoby tam v těch zrychlených záběrech. Takže jsem to chtěla udělat, jenomže jsem toho moc neudělala. Jako něco jo, ale malinko, takže to pak budu muset ještě dodělat. A chtěla bych vám to dneska asi dát na YouTube. Asi dneska. No a dneska bych chtěla jakoby natočit ty čerty. Holky šly do školky za ty čertíky, tak jim to moc slušelo, já vám sem dám fotku. No a dneska budou ty čerti, tak vám pak holky asi budou chtít ukázat, co dostali od čerta, od Mikuláše a od Anděla. Takže vám to asi natočím, no. Uvidím teda, jak holky budou jakože reagovat, jestli se nebudou nějak hodně bát. Ale snad to bude jako v pohodě, no. Tak jo. Jak já jdu to tady dát dokupy zase. A pak se vám nějak to zase přihlásím. Já ti pomůžu, chceš? No. Tak si tam stoupni. To oni vědí. Chceš pomoct, Teli? Tak my jsme doma, víc, Teli. A co děláme? Doma. Čekáme, až přijde Mikuláš. Čekáme na čerty. Čekáme na čerta a na Anděla. Neboj. Anděl by tě taky nedal čertovi. A já bych tě taky nedala čertovi. A řekneš jim básničku? Jo. A jak se ti líbilo ve školce čertíci? Líbily? Bála. Jo. A nebyli to oškliví, ne, čerti? Byli hodný. A bála. No jo, bála. Ale nic, ne to, neodnesli si tě přece. Ne. Neodnesli. Ne. A dostala si od Mikuláše balíček, vy? Dostala si Mikuláše, vy, čokoládovýho, lízátko čokoládový, mandarinku, banán a ještě takovouhle fidorku, viď? Dostala si? Ano, mandarinku. No. Tak si teďko dáš tu mandarinku? Jo. A budeme čekat na ty čertíky. Neboj. Teď já jsem tady. Neboj. Tak Mikuláš už tady byl? Byl tady čert, Steli. A byly 2 čerty. Steli a řekla si básničku. Jo. A bála ses? Jo. Bála, viď? Jo. Tak ukážeš, co jsi tam měla A já od Mikuláše. tohodleho Mikuláše jsem dostala ve školce. Tady. Co jsi tam měla? Jo, s jednorožcem. Počkej, Steli, takhle. Ty máš jo, takový krásný. Počkej. A ukážeme, co tam bylo dál. Takovýhle zimní knížku takovou, viď, Steli? A pak nějaký sladkůstky, tady tetovačky. A já jsem pak ještě dostala tohle. Aha. No máš, jo. Tak holky, co jste tam měli? A víš, co to je? Jo, vím, styčový tetovačky.
Tetovačky, no tak to je super. A pak jsem dostala tady to. Mhm. Stelinka má taky tetovačky. S Elzou, viď? Hrníček nádherný. Já jsem dostala pak lízat pro Mikuláška. Tohle to je na ty zažehlovací korálky. Stelinka má taky hrníček s A já tučňákem. mám tyhle tetovačky. Ty máš s patrolou, no ty jsou nádherný. A pak jsem dostala, tu mám nejradši, Hruškovou kapsičku, to mám ráda. bonbonky, Podělíš se. ozdoby na ozdoby. Další čokoláda, jo. Mami, a já jsem měla tenhle hrníček. No ten je taky moc krásný. A co tam, Neli, na tom je? Perníček, ten mám nejradši. Perníček, viď, no. Ať ti nespadne. Tak Neli, na stůl to dej. Bombonky. Bonbonky si dostala, A ještě jsme tam no. měli. A jsem dostala ty delfínky, jak jsme měli v autě. U strejdy. Stenko, a ty si dostala tady ten na... Dostala jsem. Tohle pyžámko. Mhm. To má i Stelinka. Ty? A Emička má taky pyžámko, viď, Emi? Emi, máš pyžámko? Jo? A ještě tu knížku jsme mi neukázala na to Dostala tady tu. vyškrabávání. Co to tam máš? A tati! Tati! Delfínky máš, viď? Bonbony. To je od Mikuláše. Tati! To není od táty, to je od Miku. Ale Táta kupuje, no. anebo my Sem si, jako, Emi, že můžeš napsat, co si přeješ od Ježíška. Steli. Počkej. Pojď. Ale Steli, mami, ona si myslí, jako, že on měla už strýdy v autě, jako. Auta. Mhm. Tady jsou zase nálepky. Vánoční nálepky. Emi, a tady máš i šablony na obkreslování. Ty jsou krásný. Tady to si můžeš vystřihnout, no to je krásný teda. A já jsem pak ještě dostala tohle. A stala, že mami nedostala řetízek, nebo jako No asi si to nevyndala. Kapsičku, no, Taky hruškovou. hruškovou. Pak tady mám. Stelinka má taky, ano. Stella, ty to dáváš hodně blízko, víš? Musíš to dávat trošku dál. Pak jsem Ukaž mi ten sešit, co jsi dostala. tady ten. No, A já jsem ho chtěla. pojď sem s tím. A pak jsem dostala takovejhle sešit. A tady se A to to je jako adventní kalendář. Vidíš to, Neli? Tam jsou čísla. Tady je 1, 2. Vidíš? To si můžeš otevírat ty okénka. Ty máš tady tetovačky, viď? A taky máš tu knížku, ale jinou. tady další. A tyhle ozdoby, jakože si to vymaluješ a pak Fixkama a můžeš to pověsit. a můžeš to pověsit Třeba na stromeček, ano. Já to tady dělám. A moje. Nechceš si sednout ke stolu s tím? Pak jsem dostala. Tuhle. A moje. Ne, tyhle jsou Emičky, ty máš jiný bonbonky. Tyhle. No já to vidím, Neli. Pak jsem dostala tohle, ale to jsem dostala ve školce. Aha. Tady od Mikuláše jsem dostala. Tady ty dva malý. Tady ten je menší a tady ten je větší. Mhm. A tady ten je skoro, jako počkej, ten je skoro stejný, akorát tam nedrží tenhle dárek. Mhm. To už jsme ukázali. Pak mám tady takovýhle vajíčko. Taky čokoládku, no. Pak mám tady, počkej, to už jsem ukazovala, že jo? Jo, to už jsem ukazovala. Pak tady máme poslední dvě věci. Brumíka a lízátko. Se na ně podívám. To jsou všechny moje věci, které jsem dostala. A vy zkoušíte si ty pyžámka? Jo. Tak holky,
holky začaly dělat tady ty ozdobičky. Nalinka to má moc pěkný teda. Tady začala i Emička trošku, no, Stolča teď má taky. Starinko, zaděláš tu fixku? A vidíte, už tady zase opět čudles. A mají na sobě ty pyžámka. Emi, ukážete se nám? Dál běž. Mají stejný. S čokoládou vánoční. Krásný pyžámka. Jak jste od největšího po nejmenší, to bylo dobrý. Líbí se pyžámka? No teď to nevidíš. Tak ahoj, máme dneska už pátek. Já jsem včera večer už jakoby moc, nebo takhle vlastně, pak už jsem nenatáčela vůbec, protože už bylo i hodně hodin, holky se šly koupat a tak, takže už jsem pak jakoby netočila. A ty čerty jsem taky netočila, protože Stolča se mě hrozně držela jak klíště, takže jsem ani jako nemohla natáčet a jako holky se tolik nebály, Emička s Nelčou, ale Stalinka se bála jakože fakt hodně, takže jsem prostě jí držela, že jo, aby se nebála. Pak jako už to bylo lepší, jo, řekli i prostě básničku a to, pak už to bylo lepší, ale když přišli, tak jako se bála fakt hodně, no tak jsem to nechtěla jakože natáčet. No a dneska venku je úplně šílená chumelenice, ale jakože tam i jakože fouká vítr a je to úplně takový ten mrznoucí sníh. Já když jsem šla s nima do školky a pak ze školky, když jsem šla, to je úplně šílený, lítá to do obliče, fakt úplně taková jakoby ošklivá, nebo ne ošklivá zima, no ale je to takový nepříjemný, vlezlý prostě. Člověku ani nemůže se dívat jakoby dopředu, když jde, musí mít skloněnou hlavu, protože mu to lítá do obliče, všude já měl úplně nákrčník, mokrý, všechno, takže dneska to počasí je teda opravdu mazec a nejhorší je, že jakože odpoledne má pršet. No, takže z toho bude břečka, že jo. No. A zítra bude sobota, zítra je ta mikulášská besídka. No, tak tam budem, že jo, holky tam budou vystupovat a bude tam jakože takový vánoční mini jarmark, že tam prostě budou prodávat různé výrobky, ať už jakoby svoje, jakoby vyrobený ty lidi, nebo prostě i kupované věci tam budou. Jak se tam půjdeme podívat, no. A nevím, jak dlouho tam vydržíme, protože mě se zase jakoby vrátila ta rýma, tak mi není úplně jako, je to takový prostě naprd, no, ta rýma. Takže dneska jsem teda už hodně unavená, moc se mi nechtělo vstávat. No, ale to, nevím, jestli vám to budu natáčet, zítra tu sobotu uvidím, možná jako pár záběrů udělám, ale určitě jako nějaký fotky vám to dám. I z těch čertů jako nějakou fotku mám, i když jakoby ta jedna fotka tam prostě holky koukají, jakoby nekoukají ani do fotě, jako koukají prostě jakoby mimo. Takže ta fotka je nic moc, no. Ale asi vám to sem dám, abyste aspoň viděli, jak vypadaly. No. Takže oni jako nebyli voškliví, ty čerti nebyly jako, že by měli nějaký jako vošklivý strašidelný masky, byly jako docela hezky, dost to milý. No a Stelča se stejně bála, tak ona jako ještě malá. Takže já jsem tak unavená, to je hrozný. A dneska vlastně půjdou holky ze školky po obědě.
A uvidím, jestli budeme dneska dělat ty perníčky, protože fakt se mi moc jako nechce. No, ale tak uvidím, možná jo. Teď potřebuju to dát vyprat tmavý prádlo, jakože hlavně kvůli těm kostýmům, co měly včera vlastně holky na ty čertíky, tak si to ušpinili, takže to potřebuji dát vyprat. S tím, že tam mám jakoby ještě tmavý nějaký, takže to vyperu rovnou s tím. No a k obědu dneska jakoby nebudu dělat nic jako složitýho. Včera jsem se nakonec udělala palačinky a koupila jsem to kuřecí nugetky. No a mám tam i hranolky, tak buď to udělám jakoby s hranolkama, anebo to udělám s bramborem. No. A dám nakrájem k tomu zeleninu a dám si asi jenom prostě tohle, protože se mi ani nechce nic jako složitýho prostě vymýšlet, něco jako vařit. Takže asi udělám jenom tohle, to je jednoduchý, no. A ani nevím, co jako o víkendu uvařím, vůbec nevím. To je prostě takový jako únavný pořád. Pořád vymýšlet, co k jídlu udělat. Nebaví mě to pořád vymýšlet, co vařit. No, to není pořádně vidět, takže to vypadá jako, jak kdyby tam skoro se nic... je to trochu vidět, ale fakt tam chumelí hodně, fouká vítr a do toho vlastně prší. Takže nic moc, no, sníh jako sice je, ale prší, takže to je prostě úplně na prd. Tak teď jdu dělat ten gel na praní, protože už ho mám jakoby skoro dost dělaný, už to mám asi tak na jednu dávku. A tady mám ty mýdlové vločky, to jsou prostě už takové jako nastrouhané. Já jsem objednávala z Ekokozy, už jich tam teda taky moc nemám. A tady mám tu prací sodu. A potřebujete vlastně jenom to mýdlo, tu sodu a vodu na ten gel. No, takže jdu to navážit. Potřebujeme 60 gramů. To je moc, tak musím trochu odebrat. Já jsem tam koukám, že pořád 80. No, 61, to je dobrý. Tady mám lžičku, co mi schovala. No a teďkon vlastně tady mám ty vločky a čekám, až se mi uvaří voda. Tady jsem si dělala čajík a koupila jsem si ještě tady ten zimní, protože ten vánoční nám moc chutná. Ten vánoční je jakože pomeranče s kořicí a tohle je jakoby jablíčko se s kořicí. A strašně hezky voní. No, takže teď čekáme, až se mi uvaří litr vody, naleju to tady do kýble a máme nějaký voda. A smíchám to s těma vločkama mýdlovejma, promíchám to, nechám to vlastně, aby se jakože rozpustily ty vločky. No a po chvilce se tam dosype ta prací soda a ještě 2 litry vody horký. Je to prostě úplně jednoduchý. No, tak takhle se to rozmíchá, nechá se to prostě, aby se to rozpustilo, to mýdlo. Vidíte, že se mi to zamlžuje z té horké vody, ten foťák. No, ale necháme to takhle prostě chvilku bejt. Už tam začínají být i bublinky. No a necháme to takhle a za chvilku tam přidáme tu prací sodu a tu vodu horkou. Tak. Au, jsem se bouchla do zubů. Tak jsme to tam nasypala, jsem tam teď tu prací sodu, zamíchám to a nalejeme tam
tu vodu. Mám 1,5 litru, takže pak ještě teda půl litru. Ještě tam naliju půl litru té horké vody, no a teď se to vlastně takhle nechá, jako ještě se to pak promíchá a nechá se to takhle odstát vlastně do druhého dne. No a zítra si to akorát přeleju do nádoby na prací gel, no. A je to vlastně hotový, je to fakt jako jednoduchý a vydrží mi to, no, jako peru docela často, ale řekla bych, že tak 1,5 měsíce mi to vydrží, možná 2, záleží, jak často perete, no. Ale tady jakoby tím, že je nás hodně, tak prostě peru fakt jako denně, takže to. Ale když jakoby používáte třeba ještě zvlášť jakoby na to bílý, ten sypkej, ten si teda budu dělat, ale musím si objednat z Ekokozy, co mi právě už došlo, nebo dochází, třeba i ty mýdlové vločky budu objednávat. Tak zase, když jakoby na to bílý používáte jakoby prášek a třeba na tmavý, taky speciální gel na tmavý. Tady ten je jakoby takovej univerzální, že to je prostě na barevný i na tmavý, jakože i na bílý, že jo, ale hlavně na to barevný a na tmavý, no. Takže když jakoby to mícháte, že používáte, nebo ne mícháte, ale když používáte jakože na barevný gel a na bílý jakoby ten prášek, tak to vydrží díl, no. Tak dneska máme sobotu, už je večer, my jsme byli na té mikulášské besídce a cestou zpátky jsem si vyzvedla balíček z korálek a vyrobenou láskou a chtěla bych si ho tady s váma na video rozbalit. Počkej, v klidu, nedočkavá. A je to vlastně balíček v balíčku, protože to je jakoby ze 2 e-shopů, co vlastně jakože vlastní ten samý majitel, nebo jakoby 2 lidi, no, se dělají. Počkej, pomalu, v klidu. A tady je dárková kartička Chci korálek.cz. Korálky. Chci tam něco ukázat. Já jim to ukážu samolepku. Pak takováhle fialová propiska a k tomu jsou právě ty korálky. Tohle byly jakože mystery korálky, že naběračka. Tak tam jsou takovéhle krásné. To není celý tvoje. Tyhle jsem si jakože vybrala pro sebe s tím, že nějaký teda bude i pro Emičku. A tady je taková samolepka. No, jako dáreček. A já jsem si vlastně ty korálky vybrala na háčky, že si s tím ozdobím háčky, takže se na to strašně moc těším. Mám tam jakože i vánoční, takovej. Počkej. A dokonce ten balíček je i na videu toho majitele, který nám... No nevím, jestli znáte Vyrobenou láskou, ale já ji mám hrozně ráda. A takhle to je to maminka, která má 2 holčičky. A myslím, vlastně že má i TikTok. S jejím manželem. Instagram. Mají takové jakoby small business, oni prodávají příze a teď si právě založili i nový e-shop Chci korálek.cz, kde právě prodávají tyhle silikonové korálky na výrobu třeba háčků, propisek a tak. Takže jsem nemohla odolat a objednala jsem si tam prostě korálky nějaké. A mají to hezky jakoby balení, jako si mají to prostě hezky zabalený, takže doporučujem. Mně to nejde rozdělat. Já to udělám, já to umím. Já to nevím, když to udělám. Tak to udělej. A tady to je ten druhý balíček, to je vlastně Vyrobenou láskou. A tam jsou teda jenom 2 příze, protože teď mám přízí dost, takže jsem si objednala hlavně jakože příze, které potřebuju. A to je betinka, tady ta zelená. A pak tohle, to je teda ale ta zelená je... takováhle vínová. A to je fakt krásná.
Jo. No já právě tu zelenou potřebuju na něco, abych mohla dodělat. Jo. Takový A domeček. uvidíme. A tady je právě to vyrobeno láskou. Tady je i fakturka. To je hrozně jemňoučky, tak to doporučuji. A kde je tady ten sáček s tím korálkem? Mně to nejde, ale tady jsem rozdělala. Tak to velice doporučuji, je to jemný, i když nemůžu máčkovat, je to jemný. I tady Jakože tady jsou ty mistely, korálky. A to je hlavně moje. Ale ty moje, jo? A ne, není to jenom tvoje. Já říkala, že to je hlavně její. A protože tam mám na to. Ale ty jsou teda strašně krásný. Tady je, počkej, ne, tady je takováhle slunečnice. Já tím taky něco kazím. To je ryba. A tady je takováhle rybička. Tohle je asi jakože bubble tea. To si dám na Nebo prostě nějaký drinčík. A tady to je asi ovečka, ta je taky moc krásná. A pak tady jsou takovéhle silikonové korálky. Takové. Mami, to se bude muset Tak se nám podařilo rozdělat i ten druhý sáček. A tam je takováhle duhová káva, tu jsem brala Emičce. Mně se hodně líbí tady ten. Jo, tam je jakože crochet all day, jakože háčkuju celý den. To jsem se prostě musela vzít. A pak tenhle nádherný cute skřítek. A tady jsem brala korálky, bílý, červené a růžové. Akorát koukám, že nám chybí jeden růžový, takže nám asi někam zapad. A tyto bílé jsem vzala dva jakože s větším průměrem. A my ještě ukáž tu propisku. Takže my teďko si jdeme udělat svoj, já si udělám háčky a Emička si udělá propisku. Mám tam jít. Já si chci taky čau, Bobo. Moju tu petapiky. Já si chci také vyrobit propisku. Ty bys chtěla taky? Tak příště objednám a objednám zase pro tebe, jo, Nelly? Tak já už mám korálky hotový. Teda korálky, háčky z korálku. A tady je jakoby ten vánoční. Ten vypadá takto. Se skřítkem. A je strašně krásný. To jsem si dělala na 4kový háček. Co? Tohle dělala Nelinka. A tam je jakoby to crochet all day. A ten je 3kovej. Pak tady mám 2,5. Ten jsem možná asi malinko zvohla. Ale není tam tolik korálku, protože už mi jich jakoby tolik nezbylo, že Emička ještě chtěla korálky na tu propisku. Takže ten je takhle se slunečnicí. Takhle prostě jako barevnej. No. A já jsem tam vybrala tenhle fialovej. A nevím, jestli to nesu dám, no, protože to je fakt jakoby docela zvohlý. On je docela jakoby slabý, jakoby jak je to 2,5, tak je to prostě... Jestli to na tom vidíte, na té kameře, ale prostě... Je to trošku... No, teď to možná vidět. Jakože je to prostě trošičku zvohlý, no. A Emička si dělala tu propisku. Já to chci ukázat sama. No taky ukáž. Ale nes. No tak pojď. Nechci ukázat, ale ještě něco. Ježiši, taková koza. Tak ukazuj. Dala si tam 3 korálky a to duhový. 4. 3? 1, 2, 3, 4. Ale říkám 3 korálky a jedno to duhový kafíčko, no. A je jakoby fialová a píše černě, viď? A potom se ještě udělá takovejhle na špejli a to je jako... Na vyškrabávání. Já to chci ukázat. Tak jenom řekla, viď? Tak my máme dneska neděli, už je teda jakože večer, za chvilku se teda budou holky koupat, ale Nelinka chtěla dělat zažehlovací korálky. Vybrala si koníka, takže jde dělat zažehlovací korálky a Stalinka chtěla taky, takže to tady mají takhle rozdělaný a už začínají. A Emička jde teď číst.
Počkej, takhle tady to musíš ukázat, že máš kytičku, víš, takhle to musíš ukázat. Tak si to dej na stoleček, jo, a budeš hezky tvořit. A Emička jde teď číst 7. skřítka. Tak a pak bude taky dělat zažehlovací korálky, viď? A pak se půjdou co? Koupat. A já jsem dneska začala konečně háčkovat. Konečně jsem se k tomu dostala a začala jsem háčkovat ten vrch, tu střechu k tomu domečku. No, takže už to vypadá takhle. No, kouzelný domeček se to jmenuje. A tady s tím háčkem se to háčkuje úplně parádně. Mám to 4,5 háček a háčkuje se mi to fakt úplně krásně, takže já jsem z toho háčku úplně prostě unešená, fakt z něj mám velkou radost. No, takže háčkuju s vánočním háčkem. Tohle ti nepůjčím. A obsahovala To nevadí. Spoustu Obrázků. Paul byl Tak teď ty. Chtěl taky jednou vidět na moře. Ještě. Tak já už mám hotovýho koníka. Už máš hotovýho koníka a moc krásný. A já teďka dělám tady... Stelinka dělá teď princeznu, vid Steli. Já jsem udělala tady to srdíčko, Stelinča mi teda trošičku pomohla, jenomže pak to nechala na mě, takže jsem dělala tady to srdíčko. A Emička dělá kytičku, ukážeš nám, Emi, kytičku? A teďka dělám takovouhle krásnou hvězdičku. A já ty, co už jsou hotový, tak už zažehlím. Protože se nám to srdíčko se nám asi jednou nebo dvakrát jakoby rozsypalo. Nelče se taky pár korálků z toho koníku, takže to musela opravovat, viď, Neli? Tak už máme zažehleného koníka. A mě pálí a mě to je ještě je teplej. A mě to je jenom teplý. No, někde je to zažehlené trochu víc, někde zase míň, protože ona ta žehlička prostě asi to nezažehluje úplně tak rovnoměrně. Počkej, Neli. Tady vidíte, že třeba někde to je hodně a někde jako skoro vůbec to není jako zažehlený. Ale Nelince se líbí, viď, Neli? A srdíčko už máme taky. No, a to taky, jo, jako někde to je zažehlený víc. Třeba tady ta žlutá je hodně. A tady je to zase jakoby v pohodě, bych řekla, no. Není to jednoduchý úplně to jako vychytat. Ale líbí se nám to. Jo. Nelča tady dělá ještě hvězdičku, Emička se na to vyprdla a Stelinka vždycky dá pár korálků. Stelinka chce taky mít koníka. A pak to přestane dělat, no, tak jo. Ona ještě malá. Počkej trošku, tak a už máme hotovou hvězdičku. Pojď ji ukázat, a to pojď. jsem teda dělala já, ale ona si chce strašně z toho čapučovat. Stelince se hrozně líbí a ona je jakoby menší, ale mě napadlo, že by to šlo třeba použít jako podtácek. Pod hrníček, anebo možná, bychom Neli, víš, co bychom možná mohli udělat z toho ozdobu. Počkej, mně se taky líbí koníček. Tady dát nějaký slaboučkej provázek nebo přízy, protáhnout to a udělat to jako ozdobu na stromeček. Tak, nám to připomíná, vždycky je to, než chodí Ježíše, to vratkání, a to je bicí. A vlastně nám to připomíná strašně tady ty barvy. Mě to vůbec nepřipomíná žádné bicí. Víš, co to vůbec je? Vím. A Mě to připomíná. mě taky. Mě to vůbec možná i spíš tím, jak je to, ty barvičky, jak je to hodně spojený, jak je to zažehlený, tak je to hodně hezký. A
já mám ještě. Stalinka vám ukazuje lízátko. No. Takže to by bylo dneška vše. Tady vedle počkej. Čertí šáradí, čertí dědany, abeceda. Počkej. Můžu s vámi tancovat. Já můžu. Počkej. Tam a jednou. Mami, tady. Mami, můžu celou rodinu. Mami? Dobře.